Strana 62, cvičení 3, přečteme si zadání. Porovnejte zlomky pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Jedná se o obtížný příklad, tak se připravíme v interaktivním cvičení. Tak, máme tady pici, rozdělené a vybarvené části, které máme porovnávat. Zde vybarvená jedna sedmina a máme ji porovnat s jednou čtvrtinou. Tak jasně vidím, že jedna sedmina je menší než jedna čtvrtina. Budu porovnávat jednu pětinu a jednu devítinu. Jedna pětina je větší jak jedna devítina. Porovnávám jednu čtvrtinu s jednou šestinou. Hm. Čtvrtina, jedna čtvrtina je větší jak jedna šestina. Porovnávám jednu desetinu, to je opravdu malá část, a jednu třetinu, to je daleko větší. Čili jedna desetina je menší než jedna třetina. Jedna osmina, jedna desetina. No, ty části vypadají přibližně stejně velké, ale vidím, že když něco rozdělím na osm dílů, takže ty díly jsou větší, než když to rozdělím na 10 dílů. Jedna osmina je větší jak jedna desetina. Jedna třetina a jedna polovina. No, takže jedna třetina je menší než jedna polovina. Podívám se na řešení. Výborně. Takže jsem si to tady nacvičil. Vrátím se zpátky do cvičení 3. No a tady budeme porovnávat. Jedna polovina, jedna čtvrtina. Jedna polovina je větší než jedna čtvrtina. Víte, co je zajímavé? Že když jsme porovnávali možná ještě v pět, první třídě dvě se čtyřmi, jeden, dva, tři, čtyři, tak dvě je méně než čtyři. Ale když jeden kruh stejný rozdělím na dvě části, tato jedna vybarvená část je větší, než když stejný kruh rozdělím na čtyři části. Hm? To si zapamatujte. Jedna osmina, jedna třetina. Tak a už mi raďte. Je menší. Jedna osmina je menší než jedna třetina. Porovnejte jednu třetinu a jednu šestinu. Počkám. Jedna třetina je větší než jedna šestina. Jedna desetina, jedna čtvrtina. Počkáme. Jedna desetina je menší než jedna čtvrtina. Jasně to tady je vidět. No, a tady jedna čtvrtina, jedna osmina, doděláme to celé, jedna čtvrtina je větší. Tak, tady ty části vypadají stejně, ale když něco rozdělíme na více částí, tak je to menší, než když to rozdělíme na méně částí. Jedna devítina je menší než jedna sedmina. Jedna třetina, jedna pětina, porovnejte. Jedna třetina je větší. Jedna devítina, jedna desetina. Ty části jsou přibližně stejně velké, ale když to rozdělí jenom na devět částí, každá ta jedna část je větší, než když to rozdělím na deset částí. Pro jistotu řešení mh, máme to správně. Takže na základě znázornění jsme schopni již porovnávat zlomky.